Čau, já vás vítám u dalšího videa, dneska to je reakce na moje remixy. Jako všechny jsem remixy nevymyslel, ale dělalo, může se to tak dělat, no ale já jsem byl takový blbec, no to pak jsem se zamyslel, ale ty, co jsem vyrobil, si ukážem. Takže to ne. To jsou tady. To jsem... Like? No, v té době ne. To bylo v roku 2020. Já jsem dělal rád remix. Bavilo mě to. Jo, a to se bude přes dvůj spát, tak se tam nemělo, ale teďka si vám to řekl. Takže teďka si to můžete udělat. Jestli to neslyšíte, tak vám to tak řeknu teď. Udělal jsem to přes dvůj spát. A já teď budu mlčet. Možná si ukážeme aj Davide z YouTube. To vše. Teďka Horror Remix. To je asi můj nejhorší potrafný standardní díl. Já jsem to nechal. To Max Remix, jakože takový, jo. To jsem také vymyslel.
dlouhý lidi, takže to ne. Super remix. Tak mi nevíte, že jsem to nějak také prostě vymyslil, že to. To je tak jako dozdový, takže to taky ne. Dovdu výtvo si dáme. A takhle si to udělal sám David. Já jsem mu tam dal ty obrázky, ještě jsem mu tam dal tu barvu a měl jsem to za něj pojmenovat a chtěl, aby se to jmenovalo Davidův výtvor. A jdeme na můj úplně poslední remix. A můj úplně nejoblíbenější, promakanej. Je hodně dobrý, poslouchejte. To je dlouhý, takže to ne, ten můj nejdelší remix, takže to ne. A lidi, toto je 6 tohohle videa, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odberte zvoneček, abych vám žádné video neuniklo. Takže, čau!
Čau!